Spousta lidí se v životě cítí ztraceně. My ale věříme, že každý může najít svoji jedinečnou životní cestu, se kterou je plně v souladu, a touto cestou se vydat. Nahráváme rozhovory s lidmi, kteří nás inspirují přemýšlet o věcech jinak, než je běžné, a žít podle svých vlastních pravidel. Jmenuji se Vít Aura, moje žena je Lucie Aura a vítáme vás v podcastu Svojí cestou. Dnešní epizoda podcastu je trošku jiná. Před 3 týdny jsme vydali rozhovor o pobytu ve tmě, kde mě Luci zpovídala o tom, jaký byl můj vlastní pobyt ve tmě. A ani dneska nemáme přizvaného žádného hosta, ale povídáme si mezi 4 očima o naší vlastní zkušenosti s takzvaným kokosovým detoxem. Je to výzva, kterou jsme společně podstoupili přesně před rokem a přišlo nám proto příhodné veřejně vydat naše sdílení tohoto prožitku právě teď. A co je to vůbec kokosový detox? Kokosový detox je 3-denní, 10-denní nebo 21-denní očistný program navržený Atrejem a Kateřinou Rae, kteří stojí za značkou Wild & Coco. Wild & Coco už dlouhé roky dováží do Česka mladé kokosy a vyrábí z nich zdraví prospěšné výrobky, pod jejichž kvalitu se oba sluci rozhodně můžeme podepsat. A konkrétně kokosový detox je program, při kterém určitý počet dní půstujete, ale zároveň pijete kokosovou vodu a jíte probiotické kokosové kefíry na podporu funkce žaludku, střev a celého těla. Součástí programu je i úprava svých denních rutin a například zapojení očistných dechových cvičení, jógy, audiomeditací a dalších postupů pro ještě větší zintenzivnění té fyzické a duševní očisty. A proč jsme do toho šli? To uslyšíte v rozhovoru, ale ve zkratce. Minulý rok jsme cítili, že je čas na vnitřní očistu našich těl a následnou úpravu našich jídelníčků a stravovacích návyků, abychom mohli žít ještě zdravějiš a spokojenějiš a dopřáli našim tělům takovej pořádný restart. No a jak to dopadlo? Jaký benefity nám to přineslo do našich osobních životů i do našeho partnerského života? Co byste měli vědět, než se sami třeba rozhodnete do detoxu jít? A co na tom bylo to nejtěžší? Tak to už všechno za chvíli uslyšíte. Přejeme vám inspirativní poslech a jestli se vám náš podcast líbí, tak budeme moc rádi, když ho ohodnotíte, přesdílíte, doporučíte a přihlásíte se k jeho odběru, ať se dostává k co nejvíce lidem, který může být přínosem. Tak jdeme na to, kokosy se už těší. Tak ahoj všichni, vítám vás tady u našeho prvního partnerského rozhovoru s Luci mezi 4 očima. Těhle rozhovoru určitě budeme dělat víc a tady jste první povídání o jedný z našich výzev, kterou jsme společně podstoupili a hodně nám to dalo, bylo to fakt dobrodružství, tak jsme si říkali, že bude skvělý si o tom společně popovídat. I hodně lidí se nás ptalo vlastně, jak to probíhalo. Odhalím teda, že se jedná o kokosový detox a budeme si povídat vlastně o tom, co to vůbec je, jaký byly naše záměry a motivace, proč do toho jít, co to obnášelo v rámci našich ranních rituálů, kolik jsme měli energie, jak to bylo se spánkem, s psychikou, jak jsme to zvládali. Všechny tady ty věci, bude to i takový návod pro lidi, kteří by do toho třeba chtěli taky jít a nevědějí úplně, co od toho čekat. Takže o tomhle všem si budeme povídat a myslím si, že to bude krásný a Plha se hlásí. Luci se taky hlásí. Já taky chci všichni moc pozdravit a chtěla jsem říct, že to bude i návod pro ty trošku lenochy, kteří nechtějí si číst články, návody o tom, jak dělá kokosový detox, ale přímo to budou mít od zdroje, který to vyzkoušel na vlastní kůži. Jo, šli jsme do toho, jsme blázni. Super, no tak nás tady vítám a můžeme se asi rovnou do toho pustit, abych na začátek vlastně řekl, co to vůbec je kokosový detox, protože to pro lidi může být dost takový zvláštní, jako někdo si může říct, to jste jako teď 3 roky jedli spoustu kokosů a musíte si od ní dát detox, nebo co to vlastně jako je, ale je to metoda, jak si očistit svoje tělo a jak si budeme povídat, tak i mysl. Je to metoda, kdy člověk vlastně nejí jen na určitým druhu půstu, ale k tomu se prolejvá kokosovou vodou a kokosovýma kefírama a nějakýma dalšíma zubkama navíc, o tom si taky povíme. A jde o to, že si takhle člověk může pročistit svoje tělo, aby se cítil zdravější. A zapomněl jsem něco, Luci? Je to hlavně o tom, že si srovná mikrobiom v těle, srovná si zažívání střeva, podpoří to nějakýma probiotikama, takže to má vliv na hodně úrovní. Jo, super. A
Těch půstů nebo těch kokosových detoxů existuje několik typů. My jsme šli do detoxu od firmy Wild & Coco, se kterou máme dobrou zkušenost. Vlastně si jejich zakladateli, tak jsme i dělali podcast do našeho podcastu Mindset Upgrade. A oni nabízejí tři druhy kokosového detoxu. První je třídenní, pak je desetidenní a pak je 21denní. Tak jestli, Luci, můžeš říct, proč ty si vlastně vybrala ten desetidenní? Já chci na začátek říct, že já jsem byla hlavně iniciátor téhle naší partnerské vizi a že jsem vybrala desetidenní proto, protože mi připadal takovej akorát pro nás. Že třídenní jsem si říkala, to je jenom na 3 dny, to je krátký, to neudělá velkou změnu. Možná jsem se mýlila, ale já jsem si říkala, že máme na další a že to bude i taková větší partnerská výzva. Takže jsem si říkala, 10 denní bude akorát a 21 denní už mi připadalo moc dlouhý i vzhledem k tomu, že máme nějaké aktivity mimo, máme pracovní úkoly a chtěli jsme nějaké cestování, takže těch 10 dní se i do normálního, běžného v uvozovkách života dá vtěsnat. Vybrali jsme si na to začátek podzimu, protože to je takový období, kdy se většinou očisty a půsty dělají, takže bude to podzim nebo jaro, to bych doporučila. A mezi ty rozdíly, jsou 3 denní teda, tam jsou 3 dny detox plus 2 dny návrat ke stravě. My jsme měli 10denní, to je 7 dní plus 3, takže 7 dní detoxu plus 3 dny návratu ke stravě. A ten 21denní, ten je prej takový nejjemnější, protože je tam přípravná fáze první týden, pak je ten půst nebo detox 7denní a pak zase 7 dní návrat ke stravě. Takže jako jemnější, šetrnější k tělu, ale zase to chce víc času. Takže to není, že by člověk 21 dní nejet. Ne, není to takhle úplně. A my taky jsme byli překvapení, protože jsme čekali, že to bude opravdu 10 dní toho detoxu, ale nakonec to bylo 7 dní plus 3. Takže super. Ona je ta fáze toho návratu jako důležitá, jak člověk vlastně potom začíná do sebe dávat ty živiny, tak to tělo je extrémně citlivý, že jo? Je důležitý, co do sebe dáš, o tom si taky ještě povíme. Mm-hmm. Já bych chtěla na začátek říct, že je důležitý za mě teda stanovit si nějaký opravdu silný záměr. Motivace, která bude táhnout člověka kupředu, aby to nevzdal, protože budete mít chvíle, kdy budete mít chuť se na to úplně vykašlat, kdy vám nebude dobře a budete potřebovat si připomenout ten váš vnitřní motor, tu motivaci silnou, která vás táhne dál a říkáte si, jo, dám ještě jeden den a další a pak zjistíte, že vlastně jste to dali celý. My jsme do toho šli jako partneři, já jsem to brala jako partnerskou výzvu, nejen jako můj osobní, takže na začátku asi bych řekla já svoje osobní záměry, které byly potom předám Vítěvi slovo a asi řekneme i náš společný, protože když jsme do toho šli oba dva, tak je i společný záměr důležitý. Proč je takový blázně mi nejít vůbec? Tak pro mě to byla hlavně očista těla, jak už jsem říkala, na podzim, takže se očistit od nějakých věcí, které tam byly v tom mikrobiomu, v tom žaludku a ve stravech předtím, protože my jsme byli i pozvaní na pár svatbách a já vím, že jsem tam trošku prasila, že jsem jedla jinak než obvykle, říkala jsem si i o nezdravá jídla. A měla jsem pocit, že jsem trošku zanesená, takže jsem si chtěla očistit to tělo. Podzim teda ideální na to a chtěla jsem vyzkoušet něco jiného než šťávy, protože jsem si říkala, že ve šťávách jako je hodně cukru a to byl další důvod, proč jsem chtěla jít do kokosového detoxu kvůli omezení cukru. Spousta lidí má závislost na cukru a já jsem měla ráda čokoládky a takový další drobné sladkosti, kterýma jsem si vlastně asi nahrazovala i nedostatek spánku, nepravidelný režim, nedostatek nějaký pozornosti, lásky. Lásky snad ne. No, tak třeba sebelásky, ale tak jako tu pozornost si člověk dosycuje různýma věcičkama sladkýma. Takže jsem si chtěla omezit i chuť na sladký. Nejlépe se to úplně zbavit, protože ty cukroví řetězce nahoru a dolů, kdy se člověk prostě propadá jako psychicky, přesně ty výkyvy, tak nejsou moc fajn a docela mi to narušovalo život. Potom přeprogramovat si zažitý věci ohledně stravování.
to, co si člověk myslí a podle čeho se každý den chová. Že musí mít 3 jídla denně, nebo umře, že mu bude špatně a že nevydrží tolik a tolik hodin. Když někam jede a nemá nic s sebou zdravýho, tak prostě musí zastavit, i kdyby to byl mekáč. Nějaký mekáč nebo fast food. Dalším důvodem byl můj exém, který mám už další dobu za krkem a říkala jsem si, že třeba když to vyčistím to tělo zevnitř, že se toho zbavím nebo aspoň se to zlepší. No a pak i velkým motorem bylo to vlastně si vyzkoušet svoji vnitřní sílu. Co dám, co nedám, jestli vydržím nějakou svoji vůli a pozorovat i to v partnerství. Jaký to bude, když půjdeme do toho oba dva? Jestli tam budou hádky třeba, když nebudeme mít ten cukr, jídlo, to, co nás pohánělo, jestli budeme mít výkyvy nálad, budeme na sebe třeba škaredý, co to vlastně i v partnerství přinese, protože to jsem absolutně nevěděla, do čeho jdu. A varovali nás vlastně lidi, že to může přinést nějaký emoční jako docela nepokoje takový. A my ještě máme docela teď práci z domova, Vítě dělá z domova a já jsem pracovala na korekturách jeho nový knihy, která vyjde. Takže jsme byli oba dva doma, což je někdy ještě horší, že jste pořád s tím člověkem v kontaktu denodenně a musíte to toho prožívat. A Vítě, co tě vedlo k tobě k tomu, aby jsi šel do detoxu? Mě si k tomu vedla ty. Hele, takhle, já jsem už dlouho chtěl vyzkoušet půsty. Přemýšlel jsem o tom už jako roky, protože pořád o tom někdo mluví, jak je to zdraví přínosný, tak mě zajímalo, co to vlastně dělá. Ale vždycky jsem se tomu bránil, protože jsem nechtěl zhubnout. Já jako nejsem nějaký typ, který by oplýval tukem a přebytečnýma kilama, takže jsem se držel toho, abych ještě víc nezhubnul. Ale teď prostě, když přišla tady ta příležitost, že ty si do toho chtěla jít a samozřejmě bych ti to nechtěl zhoršovat tím, že ti pod nosem budu vařit prostě nějaký jídla, když ty tady nemůžeš jíst. Tak si prostě mi řekla, jako, že by bylo super do toho jít společně. Já jsem uznal, že by to bylo příhodné a že nám to může přinést nějaký jiný benefity ještě než jenom to zdraví. A tak jsem na to teda kejvnul ve výsledku. Nejdřív jsem chtěl to usmlouvat na 3denní, nakonec teda jsme oba dva byli v 10denním. Mě zajímalo, co to se mnou udělá zdravotně s tělem, protože lidi říkají, že to má benefity, jako že se ti třeba po nějakým 3. dnu extrémně navýší množství energie životní, který máš. Že se pak cítíš víc napojená na sebe a vnímáš ty svoje vnitřní procesy, to, jaký máš myšlenky a tak dál, že ti to třeba pomůže i s meditací. Takže tady to všechno mě zajímalo, já jsem taky takový jako pokusný králík, že mě baví zkoušet různé věci a výzvy. A přemýšlím, jestli ještě něco. No, pak byly motivace, do kterých si mě nalákala a mě se líbily, což bylo to, že si třeba upravíme právě ten denní režim. Že bychom začali fakt chodit spát včas, což teda prozradím, že se povedlo a bylo super. A že víc jako zocelíme ty svoje třeba ranní rutiny, protože já už jedu nějakou dobu, ale ty si třeba nějaký úplně přesný neměla vytvořený, takže i tady to bude krok pro nás, pro oba, že do těch rutin se zapojíme jako oba dva a budeme mít nějaký svoje rituály, které budeme sdílet. Takže to se mi líbilo, no a ve výsledku jsem chtěl tu zkušenost, abych o tom potom mohl napsat a povídat třeba jako teď. Takže jsem chtěl obsah na svoje sítě. Super, je to velmi upřímný, autentický rozhovor. No a měli jsme nějaký úplně společný záměr, motivátor? Jo, to jsem chtěla říct, že protože jsme partneři, tak sice je skvělý, že každý má svý osobní záměry, ale je pak důležitý si dát i nějaký společný záměr, protože ten je motorem pro ten celý pár. A náš záměr, my jsme si ho definovali tak, že chceme se dál posouvat a rozvíjet. A jo, vlastně prostě, že společně chceme růst. Chceme růst v tom partnerství. Sdílet ty naše výzvy dohromady. Takže pro nás to byla taková partnerská výzva ze všem všudy. Jo, to teda byla. Jako pro mě to byla fakt výzva, musím říct. A tak co to vůbec obsahuje? Teda co jsme jedli, co jsme pili? Co to zahrnuje? Já musím říct, že já jsem byla hlavní iniciátor a taky jsem byla hlavní nakupovač. Je to tak. Protože jsem do toho šla velmi zodpovědně na začátku a začala jsem si trochu i studovat, co musím k tomu koupit a pro mě bylo důležité si i zjistit, co pak bude následovat, protože člověk má návod na to, jak se bude 10 dní stravovat, nebo stravovat prostě v vozovkách, co bude jíst a co pít. Ale potom jako co dál, když to tělo najde na nějaký režim, tak vlastně jako si ho můžeme
zničit, můžeme to hodně pokazit tu návratovou fázi. Takže pro mě bylo důležité, jestli můžu podpořit i to naše, tu naší postravovací fázi. Jo, podetoxovou fázou. Fázi. Co jsem nakoupila všechno? Já jsem nakoupila ten hlavní balíček, to je ten detox. A to je na tom Wild & Coco. Jo, je to na stránkách Wild & Coco. A ten obsahuje na každý den, nebo na každý den vlastně ne, ten obsahuje na 8 dní, obsahuje 8 skoro litrových plastových flašek s kokosovou vodou. Takže pro každýho jednu, což znamená teda dvakrát, takže 16 kokosových flašek. Potom to bylo na každý den kokosový kefír, takže 10 pro každýho, 20. Dělejte si místo v lednici. Jo, to jsem taky chtěla říct. A udělejte si velký místo v lednici a v mrazáku, protože některé věci budete muset dát do mrazáku a některé budete mít potom v lednici. Takže si to opravdu rozmyslete dopředu, kdybyste chtěli jít ve dvou, tak aby se vám tam všechno vešlo. Když to přivezli, tak jsem byla velmi překvapená, kolik toho je, ale naštěstí jsem byla připravená, skoro celý mrazák byl prázdný, protože vlastně ty kokosové vody, ty, co vám v tom přijdou v tom balíčku, tak musíte si zamrazit. A potom to si dejte pozor, vydrží vám po rozmražení 3 dny v lednici, no a pak už dál bych to tam nenechávala další dobu. A potom samozřejmě, když to otevřete už, tak hned spotřebovat. Máte to na to ten jeden den, takže možná ještě druhý den by to šlo, ale radši bych to fakt pila čerstvý. Ono to potom skysne. Ono to potom skysne, což se nám jednou stalo, udělají se v tom bublinky, nebo to moc dobrý. Ale ještě k tomu, abych se vrátila, co všechno to teda obsahuje. Takže jak jsem říkala, kokosová voda, kokosový kefír, potom jsou k tomu probiotika, to mi přijde hodně důležitý, a ty si dejte do lednice. A to si dejte pozor, nechávejte někde venku, takže jsou k tomu kapsičky probiotik dát do lednice. Je to omezené množství těch probiotik, já jsem byla překvapená, když jsem otevřela tu bičku, že v tom je jenom jich pár, ale chápu, že když to máme na těch 10 dní, takže prostě máme 2 ty lahvičky s těma probiotikama. A potom k tomu jsou takové krásné kartičky od Wild & Coco. Dostanete 2 obálky. V jedné obálce máte kartičku na každý den, která vás provede celým tím dnem, co máte udělat večer, co máte udělat ráno a jaký je hlavní motto toho dne. A potom je poslední, a to vám neřeknu, co v té poslední, co v té druhé obálce je, protože to budete mít na poslední den toho detoxu. Takže to si necháme pro sebe. Jo, bylo to super, že jsme si vlastně každý den mohli takhle vytáhnout kartičku a dívali se, co bude ten další den, jako co si máme přichystat a jaký bude to hlavní téma. To mě na tom bavilo, že to bylo jako taková hra trošku. Takže tohle to všechno bylo v tom balíčku. No a protože Vítě, jak už říkal, nechtěl zhubnout tolik a ani já jsem neměla touhu hodně hubnout během detoxu, tak jsem k tomu přikoupila každému 2 lahvičky proteinu. Je to protein z luštěnin a měli byste prostě ho mít každý den. Ráno 3 tabletky, večer 3 tabletky, aby se tolik nezhubly. Takže k tomu doporučuju. A to bylo vlastně všechno k tomu detoxu. Po případě si k tomu můžete přidat zelený ječmen, ale to jsme měli od Greenways, takže to jsme nekupovali už přímo na těch stránkách. A potom na podetoxovou fázi jsem nám koupila velký balení každý kilový jogurtu probiotického, kokosového probiotického jogurtu, abychom podpořili tu návratovou fázi, a ještě výborný tomči, kimči, to vám bude chutnat a to taky podporuje vlastně ten mikrobiom a je to super na další dny. Takže to všechno jako jsem objednala. A plus teda vám asi doporučím po naší zkušenosti si přiobjednat i nějaký zmražený ovoce. Doporučujem velmi višně vypeskovaný a borůvky, protože to může někomu, i to se ještě dozvíte proč, pomoct při detoxu, ale potom v té návratové fázi je to super zařadit to i do těch snídaní. Mám to říct rovnou, proč? A ne, až potom, za chvíličku. Teďka se dostáváme k tomu, co už Vítě trochu nakouslo, a to jsou naše ranní rituály, denní aktivity a večerní rituály. Jak už jsem teda já řekla, tak už byly ty kartičky a my jsme si ještě udělali jednu věc navíc, což taky velmi doporučuji. Na začátku tam budete mít nějaký úvodní videa, takže si vlastně projít,
Hned ten první večer, ještě než vám začne detox, tak si projít první video a udělat si z toho poznámky. My jsme si dali na papírek na lednici poznámky, kde jsme měli přesně, co budeme mít v ranních rituálech, co kdy zapijeme, protože jsme měli ty různé tabletky a co si potom připravit večer, jak vypadá dechový cvičení a tak dále. Takže si udělat takový tahák na ledničku, protože budete chodit do ledničky minimálně, ale stejně jak máte ji v kuchyni, takže si to prostě na to nalepit a plus si k tomu dát tu kartičku toho dne. Je to pak dobrá připomínka, obzvlášť pro někoho, kdo ještě třeba nemá zaběhlý ty ranní rituály, tak si tam vypsat přesně, jak probíhá to dechové cvičení a tak dál. To je jako celá sada vlastně věcí, které děláte pro zlepšení svého života. To není jenom ten kokos. To je jako celkový upgrade. A co teda bylo v ranních rituálech tvých, víte, protože my jsme si přečetli sice, co bychom tam mohli dát, ale každý jsme se to potom upravili podle sebe. Já jsem vlastně následoval ty rady, co byly od Barlen Coco, protože to docela sedělo do těch mých rituálů, co už jsem dělal předtím. Začínal jsem tím, že jsem ráno si uvařil teplou vodu a zapil jsem si teda svoji snídaní neboli protein s probiotikama a ječmenem. Potom jsem šel dejchat a dělali jsme Tummo Breathing, jmenuje se to Tummo se dvěma M, je to taková trošku variace Wim Hofa, taková trošku jemnější. A to byly 3 kola vlastně nádechu nosem a výdechu pusou po 30 nádeších a potom výdrž. Takže jestli znáte nějaký dechový cvičení, tak je to podobný a nebude to nic novýho, ale bylo to super. Já jsem chtěla říct ještě, že to je super kvůli tomu, protože když pijete ty kokosové vody a kefíry, tak vás to velmi ochlazuje a tohle to bylo zahřívací, takže po ráno jste se nastartovali zahřívali. Jo, rozhodně, jako zahřeje se bránice, vlastně celé tělo zevnitř se prohřeje, takže i proto to tam je doporučené to zařadit a to bylo fakt super. Tam jsme si pak sluci měřili, kdo v té zádrži jak vydrží a poměřovali, kdo jak vydržel. Takže to byl první rituál. Další rituál tak byl cvičení. Já jsem cvičil většinou jogu, protože k tomu se taky možná dostanu, ale ne vždycky jsem měl úplně energii dělat nějaký aerobní cvičení nebo nějak posilovat, ale tu jogu jsem zvládnul každý den, takže jsem měl 15 až 20 minut, kdy jsem cvičil podle aplikace Down Dog, kterou mám na mobilu, to je free. A kdybyste chtěli, tak Barlen Coco má přímo k tomu detoxu i 14-denní předplatný jogi, takže jo, můžete cvičit i podle programu. Myslím si, že teď dokonce už snad na 3 měsíce, že to je, ale já jsem to zkoušel nějak, mě to úplně nenadchlo, teda ten výběr, ale jo, každý ať si vybere, co chce. Takže cvičení, po cvičení jsem si dal sprchu studenou, no, nejdřív teplou na umytí se, pak studenou, to dělám vlastně každý ráno už pár let. Potom přišla na řadu meditace. Tu jsem párkrát vynechal, musím přiznat, ale od Barlen Coco právě dostanete i sadu nahrávek, audio nahrávek, který si můžete pouštět a který vás líp provedou těma meditacema. A myslím si, že meditace je úplně úžasný lifehack, který by do svého života mohl zařadit snad každý pro zlepšení svého života. Takže tohle bylo super a potom už asi nic, pak už jsem šel pracovat. Nebo jsem jel do kovorku případně. No pak jsem měl víc snídaní. Jo, vidíš to, ano. Pak jsem měl mít snídaní, ale tak to rovnou řeknu, že já jsem tu snídaní moc nedával popravdě, protože na mě ty kefíry jsou prostě extrémně nakvašený. Oni jsou fakt tak kvalitní a živý, že na mě je to jako moc. Mně se z toho dělá šouflo, dělá se mi z toho blbě. Takže já ty kefíry, co jsme k tomu měli pít, jsem prostě nevypil a Lucie pak pila za mě, nebo teď ještě je dopíjí za mě. No, takže jenom pro upřesnění, já jsem měla přímo kokosový detox těch 10 dní a Vítě kvůli tady tomu, že nedával moc kokosový kefíry a pak už ani tu kokosovou vodu, nějak mu to nevonilo, tak si dal jako pust vlastně. Jo, takže spíš ty jsi byl na vyloženě pustu. No, jako jo, no. Já už jsem pak měl prostě znechucený úplně jak ten kefír, ten teda od začátku, tak potom už i tu vodu, která mi v počátku jako hodně chutnala. Takže jsem vlastně nejedl k tomu nic, no. No a jaký jsi měla rituály, ty jsi měla podobně? Já jsem teda zjistila, protože vlastně jsme s Vítěou v jednom bytě, tak aby jsme se tady úplně nemleli v těch místnostech, tak jsem stávala trochu později než Vítě. Stávala jsem třeba o půl hodinky, aby on se tady mohl v klidu udělat rituály a pak jsme se tady vystřídali. A zjistila jsem, že mi dělá dobře tak půl hodinku potom, co vstanu, začít s těma rituálama, ne později, protože už potom mi začaly fakt křeče v žaludku a měla jsem takový hlad. Já osobně jsem se totiž na ten kefír raní velmi těšila, protože mi to připomínalo jídlo, že to něco je a že se na to můžu těšit. A já jsem teda ráno vstala a protože jsem nám vždycky připravovala do takových malých
krabiček, ty tabletky všechny, takže jsem si zapila teplou vodu s citrónem, 5 tabletek mladého ječmene, 3 tabletky toho proteinu a z ledničky jsem si vyndala 2 tabletky probiotik. To jsem všechno zapila, nechala jsem to tak nějak ustát v sobě, protože samozřejmě jak vypijete hodně ty vody, tak trošku máte žaludek na vodě, ale jako dáte to. No potom jsem se šla opláknout obličej, tak nějak na záchod a připravit se na svý ranní rituály. A tak tu půl hodinku potom jsem vstala, tak jsem si dala dechové cvičení. Jak říkal Vítě, tak jsem si ho taky měřila. Vždycky jsem si naměřila teda 3 časy a potom jsme si je porovnávali. A po tady tom, protože mi to trošku zahřálo, tak já jsem si nedávala jogu, ale já miluju tanec, tak já jsem si udělala úplně jiný cvičení po ránu a chtěla jsem se rozehřát, protože mi fakt byla zima během celého detoxu. Jak pijete kokosovou vodu, všechno, tak vás to hodně ochlazuje. Tak jsem se potřebovala po ránu zahřát a ještě byla docela venku zima po ránu, teď na podzim. Tak jsem si dala 3 písničky, které jsem si vybrala a měla jsem tam zahřátí, tanec a protažení. Že jsem měla takový prostě taková nalazující písnička, potom byla rychlá písnička, na to se fakt jako zaskákat, prořát se a potom se protáhnout. To mi jako potom moc pomáhalo, když člověk sedí u počítače nebo se tolik nehýbá, tak aby se rozhýbal po ránu. Potom jsem šla teda taky si dát stranou sprchu, ale já úplně nedávám ledovou na celé tělo a docela akceptuju svoji ženskost a to, jak to cítím. Takže mi Vítě poradil, že to můžu udělat jemnějším způsobem a já jsem si dala vlažnou vodu na celé tělo. Nedávala jsem teplou, to bylo zvláštní, já miluju teplou vodu, teplou sprchu, ale teď jsem během toho detoxu, mi to bylo i nepříjemné se na sebe dát teplou vodu. Takže opravdu celé tělo vlažnou vodou, tím jsem se umyla a potom jsem si pustila třeba na půl minuty ledovou sprchu na nohy a na zadek. Říkala jsem si, že třeba, jako kdyby tam byla nějaká celulitída, takže i zmizí to tím ledováním, takže jsem si prostě dala takhle jenom na spodní část těla ledovou vodu. A to byl nádherný pocit, když jsem potom vylezla, opravdu jsem se zahřála a bylo to super. Ano, a pak jsem si dala poslech 2x tibetský mísy z těch nahrávek od Wat & Coco. No a šla jsem si dát svůj ranní kefír. A my jsme se to trošku upravili, aby jsme oblafli náš žaludek. Takže my jsme nepili kokosový kefír přímo z té sklenice, ve které je, ale dali jsme si ho do mističky a jeli jsme ho lžičkou. A já jsem si vybrala schválně tu nejmenší lžičku, co máme, abych dávala hodně těch lžiček do pusy a vlastně oblafím ten žaludek, jakože něco jim, že kousám. A ono to vytvoří ten pocit v tom žaludku, že prostě opravdu jako snídaně, takže jsem fakt ten kefír nepila, ale jako jsem ho jedla. A pro mě to bylo fajn, sice mě jako ochladil, ale udělal mi dobře po ránu. A k tomu bych ještě doplnil, že vlastně já jsem se radil s Atrejem, právě zakladatelem Wat & Coco, o tom, že mi ty kefíry nejedou a on mi doporučil právě si to mixovat za prvý s kokosovou vodou ještě a za druhý s borůvkama a s višněma. Tak jsem to zkoušel a jako jo, bylo to lepší, ale i tak jsem to nějak moc nedával. Tak jo, já myslím, že od těchto věcí můžeme klidně přejít asi k dalšímu tématu. Ještě k dalším aktivitám. No. Já musím říct, co je důležitý a co bylo i na těch kartičkách, aby si každý uvědomil, co mu dělá dobře a zvnitřnil se. My jsme měli takový speciální režim těch 10 dní, že jsme si říkali, že nebudeme nikam moc chodit, jezdit mezi lidi, opravdu udělejte si čas vyloženě pro sebe. Zařaďte si tam procházky do přírody, každý den to vřele doporučuji, to já jsem měla, kde si odpočinete psychicky, nejste pořád zavřený doma a jste sami se sebou, protože prostě různé věci se vám dějou i psychicky a je dobrý se nad tím zamyslet, různý programy se přeprogramovávají v hlavě a zvědomit si ty věci. Takže si dejte odpočinkovější režim a zařaďte tam tu přírodu. Opravdu nesejte doma, nebo abyste nebyli pořád v práci. To se mi moc nedařilo. No, což se mi moc nedařilo, ale já jsem to velmi ocenila a tím, jak teda mi byla pořád zima, tak jsem se hodně oblíkala a zjistila jsem, že hodně tepla uniká hlavou, takže jsem hodně nosila i kapucu. Takže jsem se říkala, že je super mít asi čepici, protože když je vám pořád takhle zima během toho detoxu, tak se opravdu víc oblíká do té přírody. No. Jo, no celkově jako ten detox je takový zvnitřňující a je dobrý se na sebe ladit a chodit právě do přírody.
Já jsem hodně pracoval vlastně téměř každý den, takže myslím, že tady s tím jsem to moc nepodpořil a i proto to možná pro mě v nějakých dnech potom byla větší výzva, no, že jsem se cítil bez energie, takže jako souzním s tebou, že to je super. No. Já mám jídlo jako takový velký motivátor a natěšení každý den, když ráno vstanu, tak já mám touhu se na něco vždycky natěšit na ten den a mnohokrát to bylo jídlo. Teď jsem zjistila, že vlastně to jídlo tam není, takže na co se budu těšit a ne, že bych potřebovala úplně zaplnit to volné místo, ale mám to opravdu ráda, takže jsem si do toho dala každý den jednu aktivitu, na kterou jsem se velmi těšila. Ať to byla procházka do přírody, nebo taťka měl narozeniny, tak jsme šli spolu hned první den detoxu do kina, nebo Vítě měl vystoupení na TEDxu, takže jsme jeli společně na tu akci. Jo, pořád tam mít nějakou aktivitu, na kterou se budete moc těšit a která bude takovým záchytným bodem, takovou kotvou v tom dni. Je to moc důležitý, aby to, protože ten čas během toho detoxu se tak dlouho táhne, je to fakt dlouhý týdny. To byl fakt dlouhý týden, jako. Jo, si představte, že vám jako ubyde tolik času přípravou jídla, jezením jídla, uklízením věcí po jídle, dáváním domičky a jako všechny ty věci vlastně najednou máte tolik času. To si jako člověk ani nedokáže představit. A ideálně ten získaný čas netrávit prací navíc. Přesně, ale nějak to vyplnit aktivitou, kterou třeba jste chtěli už dlouho zařadit do života a nějak se vám to nedařilo. Třeba četbou nebo prostě dalšíma věcma. A možná i proto se nám dařilo chodit pak dřív spát, tyjo, že jsme jako spoustu těch věcí stihli během dne líp, že jsme nemuseli řešit jídlo. Jo, přesně. Mně se líbila jedna poznámka, když jsem teďko říkala někomu o kokosovém detoxu, že nesetkávat se s toxickýma lidma. Jasně. Proto my jsme jako se skoro s někým nesetkávali. My jako nemáme tolik toxických lidí ve svém okolí, ale přeci jenom prostě vás nějaké věci můžou rozhodit. O tom budu potom mluvit později. Ale opravdu si dát ten čas spíš jako v klidu sami za sebou, než chodit na nějaký party nebo prostě někam, kde by vás to jednak lákalo si něco uzobnout a potom třeba jako mluvíte o věcech, které nejsou pro vás příjemný. A ono, když ten žaludek netráví to jídlo, tak tráví emoce. Takže všechno se vám tam víc ukládá a je to jako horší to strávit. A ještě jsme nezmínili vlastně, co jsme dělali potom večer, večerní naše rituály, rutiny. A tam jsme zapojili taky novou společnou aktivitu, která jako Lucie zní extrémně nadšená, mě se taky líbí. A to je aplikace Syncuition. Já jsem o ní slyšel už dřív, jenom jsem věděl, že to je nějaká meditační aplikace, ale oni právě přímo doporučují k tomhle detoxu a dávají na ní vlastně 21 dní zdarma. A je to meditace, kde každý den je jedna nahrávka ve stylu binaurálních beatů, což jsou takový speciální zvukové vlny, kdy v každém uchu je trošku jakoby jiná frekvence té hudby a tím rozdílem frekvencí vám to ladí mozek na určitou frekvenci, například třeba do meditativního stavu a tak dál. A je to zároveň spojený se zvukama přírody nebo zvukama nějakýma prostě dalšíma krásnýma uklidňujícíma nebo nabíjejícíma zvukama. A tak jsme vlastně každý večer si takhle společně lehli vedle sebe, dali si do uší sluchátka, zapnuli si ve stejný čas tu nahrávku v Syncuitionu a poslouchali jsme. A je to vždycky 25 minut nebo 20 až 25 minut a vlastně vás to vyladí na podle toho, jaký je zrovna téma. Bylo tam téma třeba dovolená nebo téma otevírání dárku, že si jako člověk má třeba představit, co v životě novýho přichází. Takže vděčnost tam byla. Jo, a tak. A zjistili jsme, že nám to pomáhá potom mnohem líp spát. Že my jsme to poslouchali někdy po 9:00. V půl desátý. A pak vlastně hned potom jsme šli spát. A to bylo super, že najednou člověk nemá tolik myšlenek před spaním, ale fakt ho to vyklidní. A já jsem párkrát usnul i během toho. Takže to bylo skvělý. No. A vlastně dlouhodobě to má mít záměr ještě navíc tvořit nový spoje ve vašem mozku, propojovat hemisféry a pomoct vám třeba i se schopností rozhodování a hlavně navýšit schopnost intuice. To je vlastně ten jejich největší claim, který oni tvrdějí, že dlouhodobý poslech tady z těch nahrávek vám rozšiřuje intuici. Já musím říct, jak mluvíme o kokosovém detoxu, tak mi napadá, jak je to opravdu obrovsky komplexní, protože nás to učilo i večer v 8 hodin jsme si dali
závazek, že vypneme počítač a všechno, veškerou tady tu elektroniku, co by nás rušila. Měli jsme čas pro sebe, takže mnohokrát jsme si jenom povídali, anebo jsme si vzali knížku po dlouhý době, oba dva. To byl nádherný po čas. Po dlouhý době, fakt. Fakt po dlouhý době, oba dva jsme si vzali knížku. Já jsem četla Cesta šamana, ty jsi četla... Vzestup po úrovni vědomí. Takže každý prostě to, co jeho lákalo a bavilo. A fakt jsme si třeba četli od 8 do 9, pak jsme si šli připravit do postele. A já teda jsem měla ještě jeden takovej hack na večer, protože jsem zjistila, že jak je mi pořád zima, tak i když poslouchám tu Syncytuition a jsem půl hodiny skoro v jedné pozici na zádech a ležím, tak mi je potom velká zima a nemůžu usnout. Já jsem na začátku toho detoxu nemohla vůbec usnout, protože mi byla pořád zima a nemohla jsem se nějak zahřát. Takže jsem si udělala takový hack, že jsem si dala fakt, večer jsem si dopřála od nějakého 4. dne detoxu teplou sprchu, že jsem se úplně prohřála a pak v těch 9:30 jsme šli teda s Víťou do postele a poslouchali jsme Syncytuition. Já jsem se na to moc těšila, takže jsem měla další věc, na kterou se těšit a opravdu jsem prožívala krásný stavy, mám takový už 3 oblíbený témata, co tam byly a třeba když jsem měla vděčnost, tak úplně jsem si uvědomovala, jak je to nádherný, tekly mi i slzy a potom to usínání my jsme si to vypli, pozdělali jsme si nějaký hlavní body, aby jsme se úplně nerozptýlili a fakt jsme šli spát. Takže se nám dařilo teďkon po velmi, velmi dlouhé době. My jsme jako nechápali, jak na to máme už najet, na ten režim, to nám pomohlo. Chodit spát ve 22.00, prostě 10 hodin večer. Bývali to předtím třeba 11:30? Jo, a to jsem ještě Víťu jako hnala od počítače a fakt jsem byla docela nervózní, protože jsem říkala, že ten kvalitní spánek, o toho se ochuzujeme. A tím pádem potom jsme se fakt jako úplně ráno probouzali čerstvější, nabitější a já jsem fakt poznala, jak je super si sklidit tu mysl. Protože já se přiznám, že jsem jednu nebo dvakrát vynechala takhle Syncytuition, že jsme byli třeba úplně unavený, anebo jsme se od někud jako vrátili, bylo to později. A jak jsem to vynechala, tak mi se rozfrčily myšlenky. To bylo spíš potom už ke konci toho detoxu. A já se nemohla usnout, takže teď to je jako moje velmi oblíbená činnost. To doporučila jako sleep hack teda takovej. Jo, sleep hack. Ono se říká, že ten spánek mezi 10. a 12. je fakt extrémně jako, jak se říká, ozdravný nebo má spoustu benefitů, takže jsme ho vlastně takhle vytěžili. A že pak člověk třeba ani nepotřebuje tolik spát jako ráno, protahovat si to, ale že fakt dobrý, prostě od 10, když člověk spí, tak to je mnohem hlubší. Tak jo, já myslím, že můžeme přejít asi k dalším tématům. A to jsou fyzická témata, jak to vypadalo na fyzický úrovni. Protože tady sice krásně mluvíme o meditaci a ranních rituálech, ale to taková sranda nebyla. No, tak myslím, že hlavní otázka asi, co lidi mají v hlavě. Jo, neměli jste fakt prostě obrovský hlad? Měli. Měli jsme obrovský hlad. Teda já jsem si přiznat, já jsem si dělala, jo, ale je super si dělat každý den pečlivý poznámky. To jsem teda nedělala jenom kvůli tomu, že jsem si říkala, že pak nahrájem podcast, ale i kvůli sobě, abych to měla zdokumentovaný, jak vlastně jsem to prožívala. A nejenže teda každý ráno jsem se vážila poctivě, abych věděla přesně, kolik jsem zubla, nezubla, ale taky jsem si psala přesně, jak jsem se cítila a další věci. No, a k tomu hladu. Já jsem druhý den šla na procházku ven a to jsem měla tak obrovský hlad, že já jsem šla a teď jsem viděla ořechy na stromě. Říkám, ježiši, jaký by to bylo prostě, jenom si ten bylo jako jeden malinký ořech, nebo šípky, jo, prostě normální šípky. Já bych normálně sežrala ten šípek na tom stromě. Pak tam byly jablka, já tam chodím okolo sadu, kde rostou jablka a vždycky to bylo takový hezký, že jsem si někdy tam utrhla jablíčko a schroustala jsem se. Teď jsem nemohla, říkám, je takový kyselý jablíčko, to by bylo super. Takže opravdu, já jsem měla tak šílený hlad, že jsem měla z toho chutí sežrat všechno, co bylo i v té přírodě na té procházce. Já myslím, že je důležitý říct, že my vlastně nemáme zkušenosti s nějakýma jinýma půstama ani přerušovanýma, takže nejsme úplně jako trénovaný na to mít hlad, tak možná i proto třeba to byla za začátku tak silná reakce těla. No, vlastně já jsem zapomněla říct, že my jsme to měli, to jídlo...
pravidelně v našem životě, měli jsme to rádi, bylo to pro nás rituál, kdy se společně sedneme třikrát denně k jídlu a opravdu jsme to, jak jsme to měli pravidelně, tak jsme nebyli zvyklí být dlouhou dobu bez jídla. Takže pro nás to bylo jako z nuly, rovnou do 10 dní detoxu, docela jsme kaskadáři, se říkám. Pro mě asi jako největší hlad, tyjo, ani ne třeba první 2-3 dny, ale pak až potom, třeba nějaký 4., 5. den. Jsme tam půst, no. No, ano. A to už spíš ale bylo i mentální, že jsem jako neměl právě takový ten dopamin, jako tu radost z toho jídla, jo. Je takový to, že něco do sebe dám, těším se na to právě, jak jsi říkal, že se na něco musíš těšit. Tak to jsem tam právě neměl, takže už možná i hlava říkala, tyjo, to trvá dlouho, prostě už máš fakt hlad a jako hůbneš a má to cenu vůbec, jako proč si do toho šel, má smysl v tom pokračovat. Takže jo, jako hlad se určitě dostavil a u mě teda spíš ne nějaký takovej extrémně svíravej, kručivej, ale spíš jako taková konstantní drobná bolest v žaludku, takový jakoby podtón každýho dne, na který jsem třeba zapomněl, když jsem pracoval, ale pak jsem si ho zase všimnul. Ale nebylo to tak, že během dne bych měl nějaký obrovský výkyvy, jakože ráno obrovský hlad, to vůbec. Aha, tak to já jsem měla jako jinak. Já jsem si psala i ty různé chutě a já jsem to vnímala tak, že když jsem přes den pracovala, že jsem mohla třeba do nějakých 4 hodiny odpoledne a pak mě jako přepadlo fakt tak obrovský jako... No hlavně to bylo za začátku, no v té první polovině detoxu, tak obrovský hlad, že jsem musela fakt už jako jít ven, že už jsem to jako nedávala, musela jsem rozptýlit i nějak tu svoji mysl, aby se na to nesoustředila, protože opravdu jsem, měla jsem i takový jako krize, kdy jsem měla úplně svrklý ten žaludek a fakt mě to jako zžíralo, úplně mi to přišlo, že mi to jako zžírá zevnitř, že to je jako malý a že mi to není dobře, ale ty moje chutě, jak jsem říkala, druhý den jsem málem všechno chtěla sežrat. Třetí den už to bylo lepší, to už jsem šla jenom lesem a říkala jsem si, jsem se ucítila nějakou vůni z lesa, takového toho podzimního listí a říkám, okurkový salát. Prostě úplně najednou jsem měla chuť na něco zdravýho, takového jako zeleninového, lehkého a tak. No další dny už se to zvrhlo v to, jako když jste třeba, když vám není dobře a potom jste na dietě a potřebujete tam něco dát jako tvrdýho, suchýho, takže jsem měla chuť na taky kukuřičný, jako pufovaný chlebík. Ty jsi chtěla samý suchý věci a ty jo, nikdy nechceš suchý. Já nikdy nechci suchý věci a já jsem chtěla jednu suchou bébé sušenku prostě, nebo pufovaný nějaký chlebík, něco prostě suchýho, suchou rejži. Jo, a takhle se to měnilo. No ale pak teda, co jsme udělali, to bylo docela sadomasochistický. 6. den večer jsme si řekli, no tak už jsme za polovinou a my bychom chtěli po tom detoxu začít si zdravěji vařit. Podíváme se na nějakou inspiraci. Takže jsme si otevřeli inspiraci na Wild & Coco webu, dívali jsme se na ten jejich blog s receptama a začali jsme se dělat složku v počítači s receptama zdravýma, co budeme dělat potom. Takže jsme byli jak takový ty psy prostě s tím reflexem, jak sliní. A my jsme tam slinili na tu obrazovku asi prostě jak 2 hodiny. Já jsem říkala, ty jo, jako docela hustý. Jako bylo, jako v tu chvíli mi to přišlo super, mě úplně bavilo procházet ty recepty, no jenže potom, že? Jenže potom jsme měli jít spát a já jsem furt na to myslela a vůbec jsem nemohla usnout. No já jsem hlavně dostal právě poprvý obrovský hlad, to byl největší hlad za celý detox pro mě. A jako, co mě třeba překvapilo, když jsme o tady z těch jídel, tak mě překvapilo, jak mi moc dobře dělalo jako vůně jídla. Že i když jsem šla okolo nějaký restaurace, kde se vařilo, nebo i v baráku, kde vařili různí sousedi, tak mě dělalo moc dobře nasávat ty vůně. Já jsem si myslela, že to bude dělat naopak hůř, ale já jsem si to úplně užívala. Říkám, tady vaří prostě maso, tady vaří tohle. A fakt jsem si to úplně nasávala. Mně přišlo, že jako kdybych to jedla, tu vůni jenom, že jsem to do sebe dostávala. Úplně jako úžasný. Taky, vždycky to v druhém patře to úplně neskutečně voní, tak to naseš. To je úžasný. Já jsem teda největší chuť prvních pár dní měl na zapečený těstoviny prostě s rajčatovou omáčkou a tuňákem. To jsem jako, potom bych se užral v tu chvíli. Pak se to už změnilo, ale jo, pak na té inspiraci nějaký zapečený závitky a tak, ježiš. Jo, takže jsme si dali tohleto a musím říct, jako, že je to úplně nedoporučuju. Dostala to obrovský hlad. A potom, jak se překlenula ta půlka, nebo už jsme byli v tom 6. dnu, tak jsem si říkala, tyjo, to už dáme. Už jsme si tak nějak, nebo já jsem si zvykla, nebudu mluvit za oba, ale já jsem si zvykla, že už jsem měla takový konstantní pořád hlad a svíravý pocit a už... A spíš jako jsem si představila, co si dám jako malýho potom. Malýho, zdravýho, malinkou porcičku, jenom tak jako na chuť.
A začal jsem mít ke konci chutě i právě na sladký najednou. Předtím to vůbec nebylo, na čokolády a tak. My jsme si mysleli, že těch 10 dní prostě nebudem vůbec nic jako jíst, kromě kokosových kefírů a kokosové vody. No a my jsme pak zjistili z těch kartiček, my jsme fakt nešvindlovali a dělali jsme to poctivě, že jsme si vždycky jeden den večer vyndali na druhý den kartičku, přečetli jsme si ji společně, dali jsme si ji na lednici. A potom jsme zjistili 7. den večer, když jsme si otočili tu kartičku, to už jsme byli v takovém tom jako smířeném tónu, že no dobře, tak prostě to už uděláme ty 3 dny. Smířený zní hodně jako míru milovně. Já jsem byl v takovém spíš jako nevrlém tónu, jako jo, tyjo, tak dobře, no, tak nějak to už dám, tyjo. Já už jsem s tím byla smířená a říkám, tyjo, tak prostě už to dáme, ne, jako už 7. den, tak prostě 3 dny, to už jsme dali 7, tak tyjo, to nevznáme přeci teďko, bože, já se těším na tu poslední obálku, co v ní bude a tak. No, a teď jsme otevřeli tu kartičku, otočili jsme ji. A tam bylo napsané, že můžeme přidat k snídani nějaký ovoce rozmrazit a že můžeme už vlastně začít pomalu nastartovávat trávení a jíst. A druhý den, že si můžeme udělat trochu uvařený zeleniny, tak je úplně nadšená. My jsme se tak těšili na vařenou zeleninu, ale jako tak neskutečně. Asi Bože. Nikdy v životě. Prostě jsme se tak netěšili na vařenou zeleninu. Jo, tak já na druhý den jsem prostě letěla jako do Lidlu a bio zeleninu a bio ovoce, kde mají, tak jsem to prostě jako pokupovala, protože obrovský nákup, fakt díky tomu jsem i zjistila, že v Lidlu mají bio zeleninu vlastně. Že jsem to nevěděla, že máme Lidl tady 4 minuty kousek od toho, kde bydlíme. A fakt jsem tam, měla jsem velmi dobrý pocit ze sebe, když jsem nakupovala tu zeleninu, protože jsem se říkala, že fakt do sebe budu strkat dobrý věci. No a pak, když jsme to teda uvařili ještě, to už byla ta fáze po. To tak... byl rituál normálně, to bylo nejrituálnější jídlo za náš společný život možná. To fakt jako dát si do pusy prostě kus vařený brokolice, ježiši. Domácí vařená brambora. Uhul. A my jsme to jako nějak nesolili tak, protože nemáte jako jíst nic kořeněného, soleného, smaženého. Vlastně jsme dělali v páře, že jo, tu brokolici jo. A tak. No. Vlastně jako úplně co nejšetrnějíc to jde to udělat a to fakt bylo úplně gastroporno. No to tam, tyjo. To nějaká kukuřice zlatá a to a hrášek. To bylo super. Jako. No jo, tak co dál? A během toho ještě chci říct k těm fyzickým projevům, že teda já jsem neměla moc problémy se střevama, že pokud něco, tak teda bylo hlad a bolest v tom žaludku, taková ta svíravá, když fakt máte velký hlad. A pak chci říct ještě, že jsem měla takový 2 výzvy. A to, že opravdu, jak jsem říkala, o těch toxických lidech a toxických myšlenkách, vyvarujte se toho. Protože pokud jste více citliví na emoce, tak já jsem měla takové 2 situace, kdy mě něco vnitřně rozčililo, nebylo to očekávané a ten den, co mě to rozčililo, tak jsem to jako zvládla, mluvili jsme o tom s Víťou a prostě jsem nějaké věci jako dotkly, co se řešily. Musím teda říct, že to jako, ta první věc se týkala jako Víti a našeho nějakého rituálu a druhá věc teda netýkala nějakého jako partnerských věcí mezi námi. A no a já jsem se prostě jako vnitřně rozčilila. Nějak jsme si potom povídali s Víťou a tak. Nějak jsem to v ten den dala. Ale musím vám říct, jako ty nejhorší momenty, co jsem měla během toho restinu detoxu, bylo potom, ten druhý den, potom, co vlastně se člověk jako rozčil. Tak druhý den ráno jsem se probudila, to bylo 8. den, měla jsem 7. den, měla jsem teplotu, bylo mi strašně špatně od žaludku. Fakt jako jsem si říkala, to je asi nějaká nemocná, ale fakt to bylo hrozný. Země se se mnou clomala, fakt mi bylo jako zlé. A to jsem poprvé jako porušila ten detox tím, že jsem řekla, víte, že je mi černý čaj, protože já to nedávám. To jediný, jako mi pomůže, protože jsem prostě neviděla vůbec, jako nebyla jsem schopná ani vstát z postele, takže jsem celý dopoledne vlastně strávila v posteli. To vlastně jsme nezmínili ani, že my jsme si občas dávali ještě zázvorový čaj, že to k tomu bylo jakoby dovolený jako na zahřátí, jo. Ale teď jsem ti uvařil černý, aby ti bylo líp. Teď jsem potřebovala jako na ten žaludek, protože právě včera na návštěvě to jedna kamarádka hezky řekla, že ten žaludek neměl co stravovat, nestravoval jídlo, ale stravoval ty emoce a on to prostě nestrávil a bylo mu těžko. A opravdu nebylo to z jídla, nebylo to z toho detoxu, ale bylo to z těch emocí, jak jste hodně jako napojený na sebe. Tak mi bylo fakt zlé. A byly to 2 nejhorší momenty. Byly to 2 nejhorší momenty v celém mém vlastně detoxu. Takže pozor na ty toxické věci. No a ještě jedna věc, co mě překvapila,
Teď se možná taky budete se mnou smát, ale já jsem byla překvapená, jak dlouho trávíte normální stravu. Protože já pravidelně chodím každý den na velkou ráno, potom co vypiju tu teplou vodu, a já jsem šla první den detoxu, druhý den detoxu a třetí den detoxu ještě. Takže normálně ta strava, co prostě jako ve vás je a pak už nejíte, tak ještě 2 dny se tráví ještě, jako než prostě z vás vyjde. Takže snad jako až 4. den už jsem neměla jako co, takže už jsem nešla na tu velkou, ale prostě normálně tu výhovínko. Jako já jsem fakt byla překvapená, když už nic nejím a já skoro jenom piju, jako jak se mě může něco ještě vylíst, no. To mě jako osobně na fyzický úrovni velmi překvapilo. No a když jsme u toho fekálního tématu, tak za mě jako můžu říct, že mě ten detox neskutečně projmul. Já fakt od nějakého 4. dne jsem jako začal čůrat zadkem a to fakt nebylo vůbec příjemný. A trvalo to vlastně celý ten detox, jo, až do té doby, co jsme pak začali zpátky zase jíst nějaký tu jídlo. Takže si myslím, že mě to jako dost dobře pročistilo střeva, no. No, Vítě, si myslím ale, že to měl i tím, že nejedla ty kefíry, že tam byly vlastně i probiotika, co podle mě pomáhá těm střevům a že si fakt dal úplně totální půst bez ničeho, no, vlastně na vodě, k tomu teda my jsme měli doporučenou vodu s citronem a já jsem si přečetla až později, že toho má citronu tam má být víc, my jsme měli jenom ráno tu citronovou vodu, ale že třeba denně klidně 2 citrony si vymačkl ty vody. A nepil si tu kokosovou vodu a vlastně si měl jenom občas teplý čaj, nebo čaj, teplou vodu se zázvorem, aby se zahřál. Ještě zázvor je projímací, že? No to je taky projímací, takže si myslím, že to měl horší. Ty jsi měl potom teda horší a o tom se ještě budeme bavit o té po detoxové fázi, že jo? Jo, tak jo, tak jdeme dál. Jak to bylo s energií v těle? Tak... Ty si říkáš, že jsi se těšil, jak budeš mít krásnou energii, jo, už tak tyjo, nestalo se to? No tyjo, nestalo. Mně přišlo, že celý ten detox jsem byl v takovým konstantním poloutlumeným stavu. Jo, třeba první 3 dny, ty byly fakt špatný energeticky. Tam jsem cítil, že třeba ten 3. den už mi zpomalil vyloženě mozek a že na firemní schůzce prostě nestíhám jako sledovat, o čem lidi mluví a byl jsem rád, že tam nejsem jediný, kdo o něčem musí mluvit. A potom tady to už se srovnalo a doběhlo to od nějakého 4. dne, už jsem byl jako schopný normálně běžně komunikovat a přemýšlet a tak, ale neměl jsem nějakou přehršel energie, spíš jsem fakt byl v takovém utlumeném módu, jakože medvěd, který se jde někam na podzimní spánek prostě zahrabat a je v takovém jako klidu nonstop. A celou dobu jsi to měl takhle? Celou dobu a to souviselo i s emocemi, já jsem prostě byl pořád tak jako na takovém neutrálu. Já jsem nebyl nějakým extrémně pozitivním nebo ani extrémně negativním, jsem tam možná lehce negativním, ale byl jsem na konstantní úrovni energie. Mm-hmm. Já jsem to měla s energií, ano, bylo to velký očekávání přesně, jak jsem si četla ty články o tom, jak to bude po 4. dnu, kdy mi najde velká energie, inspirace, jak úplně obroda těla, mysli, duše, všeho. No jo, to jsou ty očekávání. Ale realita pro mě byla taková, že první 3 dny přesně jako Vítě, že byly nejhorší, říká se, první 3 dny jsou nejhorší. A pro mě to bylo, jako kdyby se mi úplně zpomalil mozek. Takže já jsem prostě nad něčím přemýšlela a bylo to úplně zpomalené. Já jsem chtěla vymyslet post na Facebook. Vůbec mi to nešlo, já jsem ho vymýšlela 2x tak dlouho. A musela jsem se úplně donucovat, aby ten mozek něco dělal, aby se zapnul a nějak to. Já jsem říkala, já jsem úplně jako odpojená. Došly cukry, no. No fakt došly cukry. Ale já jsem nebyla schopná kreativně vůbec stvořit. Já říkám, teda jestli bude takhle vypadat dalších 7 dní, no tak prostě neudělám nic. No dobře, budu dělat korektury, u toho se musím soustředit, ale nemusím nic kreativně vymýšlet. Ale jako když něco chci takhle vymýšlet, já jsem slíbila samozřejmě na Facebooku, že budu dávat posty o tom, jak prožívám jako kokosový detox, ale vůbec mi to jako nešlo, se přiznám. No ale pak se to změnilo. Musím říct, že od 4. dne najednou úplně jsem jako přepla. Nebylo to nával energie v těle, že bych najednou měla pocit, že víc ujdu venku a že můžu chodit rychleji a že bych ráno měla větší energii na tancování. To vůbec. Ale mozek se zapnul 4. den a najednou mi zase začala frčet jako myšlenky a to. Tak si, jestli si myslíte, že se vám zastaví myšlenky, co jste měli předtím a ty věci, co jste si řešili v hlavě, tak ne, ono se to pak zase vrátí. Takže třeba myšlenky, co jsem měla před detoxem, tak se mi hezky vrátily. Jo, a normálně se to úplně rozfrčilo a pak už se normálně fungovala. Jakože mozek frčel, ale energie v těle byla menší, no. Měla jsem jako i slabší chvíle. No, já fyzicky. Taky. A nějaký ráno jsem třeba nezvládl téměř tu jogu, jakože fakt se mi točila trošku hlava, cítil jsem jako i studený pot. To byl třeba ten 3., 4. den.
pak už to bylo v pohodě, ale jako mnohem, mnohem méně energie. Byl jsem zadejchaný hned, když jsem vyšel do schodu. Jakože nebylo to pro mě úplně příjemný, no. Jo, a vlastně si vzpomínám, že jsme říkali, že nějaký druhý, třetí den, že se nám hodně motá hlava. Úplně jako tlak nějaký blbej a že nám jako na omdlení. Takže to jsme si říkali, že jako oba dva, že jsme to měli vlastně stejně, ty symptomy, že to bylo takový podobný. Jo. Tam k tomu slouží ta kokosová voda, že má jako vybalancovat právě tu úroveň hladiny, aby to neskákalo nahoru dolů, ale tím, jak jsem jí moc nepil, tak asi jsem nedodával si tolik těch cukrů navíc. No. A já jsem měla první dny pocit, že mi ta kokosová voda fakt velmi chutná a pomáhá mi. Bylo to pro mě něco jiného, než pít jenom normální vodu. A dokonce jsem si navýšila ty dávky, že jsem vypila 1,5 litru kokosové vody první 3 dny. Pak už jsem tu potřebu neměla, takže další dny jsem fakt jela jenom ten litr, co jsem měla. A ke konci vlastně jsem zjistila, že už to jako ani nějak moc nemusím pít. A dojela jsem to tak, jak jsem to měla, ale už jako ke konci jsem neměla potřebu. Na začátku fakt velmi velká potřeba pít. Navýšila jsem si to, což můžete, což jsme se taky vlastně ptali Atra, jestli to můžu navýšit. A on říkal, že spíš při větší fyzické aktivitě doporučí navýšit, ale jinak, že to stačí ten litr. Jo. Tak jo, tak asi můžem dál. Spánek. Tak spánek jsme už řešili, ale ty si chtěla jako vyzdvihnout ještě, jak moc ti to prospělo, ne? Já jsem chtěla říct, že první 3 dny, jak jsem byla bez jídla, tak jsem vůbec neměla dobrý spánek. Já jsem se pořád budila, měla jsem takový jako horko, zima, jako kdyby na mě něco lezlo, neměla jsem z toho dobrý pocit a to tělo se nějak s tím vyrovnávalo. Ale potom po toho 4. dne, jak se to už stabilizovalo i ty večerní rituály, jak jsme začali poslouchat to Syncuition, tak se to velmi zlepšilo. A ráno jsem docela jako byla i v pohodě, jak fyzicky, tak psychicky jsem se cítila po tom spánku fajn. Jo, já jsem se taky budil vlastně dobře vyspalej, i tím, jak jsme chodili spát včas, takže za mě jako spánek byl super. Co ohledně váhy, jo. To bylo moje jako hlavní obava, že zhubnu. A tak samozřejmě, čeho se bojíš, to se často naplní, takže ano, zhubnul jsem. Teď, když jsem se díval do poznámek, tak ne tolik, jak jsem si myslel, ale zhubnul jsem 5 kilo. A myslím si, že to půjde rychle nahoru. Teď jsme pár dní teprve po ukončení toho detoxu, takže to podle mě zase zpátky dojím. Ale jako jo, zhubnul jsem, no, ale i prej viditelně, jo, že lidi z týmu mi říkali, že mám víc propadlý tváře, takže jo, moje obava se naplnila. No, mým tématem hubnutí moc nebylo. Já jsem si říkala, jo, tak jestli zubnu třeba to 1 kilo, co jsem někde nabrala po těch svatbách, tak fajn. Ale nějak jsem se toho neobávala, měli jsme k tomu ten essential protein, tak jsem byla v pohodě. Ale opravdu jsem se každý den postě vážila v přesně nějakou danou dobu. A já jsem zubla 3 kila a teď, jak máme tu po navratu fázi, tak už máme 1,5 kila zpátky, cítím se dobře a ani jako bych to nepozorovala moc na sobě. Fyzicky. Když jsme měli ten detox, tak jsem měla hodně plochý břicho a teď už zase to mám tak nějak normálně. Takže 3 kila dolů jsem... To si ještě uděláme tu fotku po, aby jsme porovnali před a po. My jsme si ještě dělali na začátku detoxu vlastně před a po, jak budeme vypadat, tak jsme na to zvědaví. Jo. To teda nebudeme zveřejňovat, protože tam jsme na spodní pravda. No, asi ne. To by nám lidi museli hodně zaplatit. Tak jo, ohledně psychiky jsme taky už něco probírali. Já jsem říkal, že vlastně u mě to byl taková konstantní úroveň nálady, která se moc neměnila a byla jako jsem tam trošku nevrlá, protože prostě jsem ten hlad jako měl, ale nebylo to nic hroznýho. Většinou to bylo ideální k tomu, abych prostě mohl odbavovat nějaký úkoly u počítače a bylo to OK. Byly dny, kdy jsem se cítil výborně, kdy jsem fakt měl radost z toho, že mám skvělou ranní rutinu, že chodíme spát včas, že máme ten Syncuition, že si opakuju svoje afirmace, že dělám něco pro svůj život, pro svoje zdraví. Takže i jsem měl jako momenty, kdy jsem byl fakt úplně jako šťastný, i bych řekl šťastnější než jako v úvozovkách v běžném životě. Ale celkově u mě spíš konstant. Já si vzpomínám jeden moment, to byl 3. den ráno, kdy fakt Vítě nevypadal moc zdravě, byl úplně jako bledej, byl mu špatný a tak. A v tom je síla toho partnerství, když děláte detox spolu, když ten druhý má víc síly a může se o vás postarat, tak je to super. Takže já jsem tady vlastně zrovna si dělala se ranní roztancování, takže jsem k němu přitancovala, snažila jsem se mu zvednout náladu, aby se prostě cítil líp. Zase naopak, když on byl docela v pohodě a já jsem měla tu krizi, jak jsem měla teplotu a bylo mi špatně, tak mi uvařil ten čaj a zase se on postaral, takže to bylo jako fajn, že si takhle můžete dodávat i odvahu a když ten jeden na tom není nejlíp, tak
prostě popostrčit. A zase, když vám není obou nejlíp, tak prostě jste na tom stejně, no. A jeden postřeh velký. Já jsem se za začátku trochu obávala toho, co to udělá v našem partnerství, protože jak nebudeme mít vlastně ten cukr, nebudeme mít tu potravu, takže budeme mít výkyvy nálad, takže třeba budeme na sebe hnusný, budeme na sebe řvát, budeme se to na sebe jako vylejvat. A to jsem zjistila, že vůbec nebylo. Že vlastně jsme měli tak konstantně pořád normální náladu. Nebyla energie se hádat. Ne, ale jakože vlastně já jsem si uvědomila jeden program, no sice to je super, když to tady někde slyšíte, ale když to potom zažijete, tak je to úplně jiný pocit. Já jsem zjistila, že ty mý výkyvy nálad jsou hodně způsobeny cukrem, hladinou cukru v krvi. Že když fakt člověk jí a má tam hodně sacharidů, tak mu lítají ty nálady. A tady opravdu, jak jsem to neměla, jak jsem měla tu konstantní hladinu, tak fakt nebyly tady ty nálady. Že tam byly fakt ty dva okamžiky, kdy jsem se opravdu upřímně rozčilila, ale nebyly to nějaký, že by mi lítala nálada, najednou bych se cítila smutná, najednou tohle a tohle, vůbec. Takže je to vlastně to, co všichni říkají, že to jídlo nebo ten cukr způsobuje ty výkyvy, ale teď jsme měli možnost si to zažít na vlastní tělo a fakt zpozorovat, že to tak je, no. A já jsem byla velmi mile překvapená, že to nevedlo k nějakým hádkám vůbec. Ne, vůbec. Že jsme to zvládli dobře, jako. Přesto jsme byli doma zavřeni společně, tak to, čeho jsem se vlastně nejvíc obávala já, co to udělá a jak prostě to zvládneme a poperem se s tím, a tak nepřišlo vůbec. Jo, no. Tak měli jsme i nějaké společní aktivity, já jsem jeden den byl třeba v práci a tak v coworku, takže i to třeba možná prospělo, že jsme měli i nějaký čas jako pro sebe a trošku změnili to prostředí. No a jdem do téměř už závěru. A to je návrat ke stravě. 8., 9., 10. den. My jsme jeli přímo podle těch návodů, takže jsme začali lehce teda si dávat nějaký ovoce, jsme si rozmrazili k snídani, pak jsme si udělali vařenou zeleninu, no pak nás překvapilo, že teda první den večer si máme dát avokádo s kysaným zelím, no takže my jsme kysaný zelí neměli, dali jsme si tomči. A to nebylo přímo to doporučení, ne? To byla jedna z možností? Ne, to bylo přímo ty kartice. Fakt, a dejte si avokádo. A tak to bylo jako příklad, ne? Ne, jo, aha, okay. Takže já jsem přesně jela, já jsem většinu jela přesně podle jako, že jsem si dala, dali jsme si jako avokádo a tak. A trochu nás to překvapilo, že to bylo docela jako tuky na začátku a to. A druhý den vlastně byla uvařená zelenina, jako zeleninový salát. Takže docela jsme to tam naprali. Tak já bych chtěl k tomu vlastně dodat, že jo, avokádo to jsou tuky, ale to je vlastně ta ketogenní strava, která se právě doporučuje, když najedeš třeba na nějaký půst, že to tvoje tělo přepne na jiný způsob fungování, že jo, že si sahá víc do tukových zásob než do těch cukrových. Takže i právě proto si myslím, že bylo třeba doporučený jako tučný avokádo a ne naopak nějaký těstoviny nebo rejže něco sacharidového, že to pomůže tomu pozvolnému návratu. Což je styl, kterým my se běžně jakoby nestravujeme, že bychom měli vysoké množství tuků a proteinů. Takže to pro nás jako tady v tom bylo jiný, ale myslím si, že někdo jiný, kdo se v tomhle tom orientuje a jako ví, co to je ta ketogenní strava a tady ty věci, tak mu to asi dává úplně smysl. No. Já bych se tady nedržela úplně těch dogmat a toho doporučení, spíš bych doporučila lidem, aby navnímali to, co opravdu potřebuju, protože já jsem měla druhý den opravdu chuť a úplně jsem toužila, že po tom teplým jídle, po nějaký ty vařený zelenině. My jsme měli salát, který byl zeleninový, byl podle těch pravidel, byla v tom uvařená zelenina, ale vlastně jak jsme měli přes noc v ledničce, tak druhý den byl studený. A mě to velmi neudělalo dobře. Nějak se mi to nedobře trávilo. A spíš jako já třeba, co bych doporučila lidi, aby zkusili mít silný vývar. Že ty polívky a trochu naladí to tělo. Obzvlášť pokud to člověk dělá na podzim, že jo, kdy je venku ještě navíc zima, jo. Tak je dobrý se zahřát. Já třeba jsem měla ten přechod na normální stravu, no, v uvozovkách normálně na tu zdravější teď, úplně v pohodě. Neměla jsem moc nějaký stavy, jednou potom avokádům trošku bylo těžko, protože prostě se tělo muselo zvyknout a začala jsem s menšíma porcema. Ale teda Víťa neměl moc dobrý start do podetoxové fáze. Jo, tak já jako třeba první dva dny jsem úplně dodržel to fakt jako malinkatý porce a jít postupně a tak dál. Ale pak už jsem si říkal, že jsem vlastně v pohodě a že už bych zase rád zpátky najel na svoje porce, abych nabral tu váhu. A včera jsem si dal
fakt jako velkou snídaní, do které jsem si prostě přidal k tomu běžnému jako ovoci, jsem si tam přidal navíc nějaký protein a jogurt, spoustu a oříšky a další věci a sněd jsem to celý a potom, protože se mi začalo dělat trošku jakoby zle až později, tak jsem si toho včas nevšim a rovnou jsem na to potom šoupnul oběd, jo, kdy jsme měli spoustu vařený zeleniny v troubě pečený, ještě trošku zakápnutý olivovým olejem, kterýho tam asi bylo víc, než mělo být, a nějakým kořením. A tady se jsem spořádal. A pak celý odpoledne a večer bylo, já jsem měl prostě křeče v žaludku, měl jsem úplně ho sevřený, bylo mi totálně špatně, takže fakt jako doporučuji najíždět postupně pozvolna, přestože ta hlava, ten jazyk by už rád jako jet, nebo i cítíte ten hlad, tak prostě fakt jít pozvolně a mít malý porce a sledovat, co to s váma dělá, protože ten žaludek přece jen, když dlouho nic v sobě neměl, tak je stažený a potřebuje si začít zvykat. To já jsem dodržela tohleto volání svého žaludku a já přesto, že jsme vlastně jedli téměř to samé, já jsem neměla ten protein a ne takový velký porce, tak já jsem úplně v pohodě s přechodem. A já jsem si zamilovala ty probiotické věci, takže mám ráda si dát k svačince třeba trochu toho kimchi s něčím, s avokádem. A já pokračuju teda v jezení kokosových výrobků, těch fermentovaných, nakvašených, protože mě to prostě dělá na ten podzim dobře. Já to cítím vnitřně, že si dát jako jednu věc takovouhle třeba k tý snídaní, ten jogurt, nebo ještě tam mám zásobu teda víťových kefírů, tak já jsem s tím v pohodě úplně a dělá mi to dobře, no. Někdo to za mě musí dojíst. No a ty jsi neřekl teda to hlavní věc, že ty asi jsi to měl drsnější i proto, že jsi fakt měl ten půst. Protože jsi měl ten průjem, že jo? Jsi jako fakt, víte, když jsme najížděli na tu stravu a to byla jenom vařená zelenina, ty jo, tak ten byl jsem 12krát nebo možná víckrát jako za den na záchodě. To zas ne, ale hodněkrát, byl... no. To, tak do 10. No, já si myslím, že teďkon jako se to snaží nějak zakamuflovat, ale že fakt si jako chodil často a že si málem jako ani nedojel do Prahy, že jo? No, to jo, no, já jsem si nechal ujet vlak, protože jsem musel na záchod, ale mě jako překvapuje, že pořád ve mně něco bylo, což loven, to bylo fakt zajímavý. Já jsem třeba tady s to vůbec neměla, jako mě začalo jako normálně zase fungovat třeba všechno. Ale teď jako doporučení po tady tom, jedno velký, začněte vnímat to, co opravdu s váma dělá ta strava. Když tam moc začnete přidávat do žaludku věci, tak si všímat, co s váma třeba dělá lepek, co s váma dělá mléční výrobky. My jsme ještě nezařadili maso, takže to třeba udělá maso. A pozorovat, jestli vám to dělá právě, jo, křeče v žaludku můžou být tím, že je toho tam moc. Jo, nebo že to je něco těžkýho. Ale když tam dáte něco jako lehčího, nějakou tu jednu věc a tohleto a budete mít křeče, bude vám zle, tak si vypozorovat, co vám vyhovuje, co ne, jestli máte třeba i nějaké intolerance. Že to je skvělé, jak je to tělo očištěné, že to budete víc vnímat. Jsi vlastně zresetovaná a teď tam něco teprve přidáváš do té nuly, takže máš úplně úžasnou šanci pozorovat, co to dělá. Jo. A že třeba po rejži, kterou jím celý život běžně, tak mě pálila žáha. No, já si právě říkám, jak je to komplexní i potom, co se všechno děje v tom životě. A já jsem si uvědomila jeden obrovský program, co má člověk. A myslím, že má většina tady ten program. Že neposloucháme svý tělo. To, co nám říká opravdu ten žaludek. Protože druhý den po nastartování, po detoxové fáze, jsem šla do Lidlu, kde jsem byla ten den předtím. A fakt mi nic neříkali, čokolády, nic. A já jsem šla. A teď jsem šla okolo toho regálu s těma vánočníma věcma. A úplně tam začínají, že vzpomínky z dětství na ty čokoládičky, co jsem jedla s nugátem a tak. A najednou jsem na to začala mít chuť. Ale to přesně bylo, očima člověk vybíral, teď se mu to spojilo s těma myšlenkama z dětství. Do toho mu začala senit pusa a ty chutě si uvědomovala a říkala si, tyjo, to bych si jako dala. No a teď to budou mít teď v akci a tak. A pak jsem si říkala, no a co vlastně chce můj žaludek, co by na to řekl? A pak se říká, to on jako to vůbec nechce. On chce něco zdravýho, třeba nějakou ovesnou kaši nebo něco takového. Vlastně vůbec nevnímávat si, co chce ta hlava a co chce opravdu to tělo a ten žaludek, protože na tom člověk vůbec nepřemýšlí. Člověk si říká, no tak já mám teď chuť na tady to. A co to je? To říká kdo? Ten žaludek nebo ten mozek? To je pro mě obrovský uvědomění, že tady jsou jako dva, mozek a ten žaludek, co říká, to tělo. Je to pravda, no.
To u sebe jsem si uvědomil vlastně i to, co říkáš ty, že mám potřebu jako do sebe cpát velký porce, abych právě třeba nestratil tu váhu. Jo, a to je taky jenom program, který je v hlavě. A teď během toho detoxu jsem se teda víc utvrdil v tom, že je v pohodě prostě někdy mít hlad a že už asi nikdy v životě nezhubnu víc, než jsem zhubnul teď, takže i když někam pojedem a zrovna nebude jídlo, takže tam prostě nepotřebuju dát toho mekáče nebo něco, co je zrovna po cestě, ale že radši jako vydržet mít hlad. Takže tady to je pro mě asi největší uvědomění z toho. Přesně jak říkáš, když pojedeme okolo nějakých benzínek a tak, takže abychom si dali nějaký junk food nebo nějaký shit úplnej, tak radši vydržíme, protože teď, když jsme vydrželi tolik dní bez jídla, tak fakt to x hodin bez toho jídla vydržíme. Že víme, jako, že neumřeme, když si to jídlo nedáme, že to bude jako v pohodě. Jo, rozhodně. A další pro mě uvědomění je, což je tam taky doporučovaný, před jídlem se naposledy napít 15 minut a potom po jídle hodinu a půl nepít, aby se nenařadovaly ty žaludeční šťávy. A je to super, protože si vlastně uvědomíte, když to nenařadíte tou vodou, kdy už máte i dost. Hmm. Když jíte, tak nechat jako pomalu v klidu potom jídla si ještě nějaký čas uvědomit se, hele, já už jsem plná, už jako nemusím. A nemuset dojídat, to byl taky můj program. To, co mám na talíři, měla bych dojíst. A teď si říkám, ne, už je dost, tak nedojídám. A celkově vlastně jíst pomalej, že to je pro mě třeba, že já jsem zvyklý jíst poměrně rychle, takže i si dávat větší pauzy a ono to pak stihne do toho žaludku jako dojít a zjistíš, jestli seš plná nebo ne. No. Jsem zvědavý, jestli s tom vytrvám, ale aspoň teď je to pro mě důležitý, protože vím, že když to nedodržím, tak budu mít prostě nepříjemnosti v žaludku. A další věci, kolikrát jsme si přes den jen tak zkrátili cestu okolo toho, kde jsme měli třeba kešu, oříšky a tak, a vlastně nedávali jsme ani čas tomu žaludku, aby zpracoval jednu věc a už jsme tam strkali třeba za hodinu další. Že si uvědomte, kolik člověk různých zobek za den si tam strčí. Jo, tuhle něco, tu zobne a tak, a teď mám něco chuť. A nechávat víc tomu prostor a čas, aby ten žaludek pracoval. Jo. A já za sebe si myslím, že mám hodně rychlý metabolismus a že to jako zvládnu zpracovat, ale jsem proto rád, že třeba teď jsme měli ten detox, kdy ten žaludek fakt po dlouhý době dostal úplně jako pauzu a možnost prostě se zregenerovat a celkově to tělo, že se mohlo zregenerovat. A líbí se mi ta myšlenka třeba těch přerušovaných půstů. Jo, že fakt máš třeba to své 14-hodinové okno, kdy od nějakých třeba 7 večer do 9 ráno nejíš a máš, to tělo má prostě prostor na tu autofagii, požrání těch špatných buněk a tak dál. Ale já teda svačiny asi stejně budu v životě určitě mít. Jasný. Já jsem si uvědomila, jak je důležité jíst několik hodin před spaním, jak mám úplně kvalitnější spánek. Já jsem to měla vždycky. Nejíst, jo, nejíst několik hodin už před spaním. Naposledy prostě jíst třeba 4-3 hodiny před spaním, že to má velký vliv na můj spánek, na kvalitu spánku. To jsem taky tolik nedodržovala, i když jsem vždycky Víťovi říkala, že potřebuju jíst včas, protože mám potom pocit těžkýho žaludku a nespí se mi dobře. Teď jsem si to ověřila, že když jíme třeba v 6, maximálně v 7 večeři, a necháme to dojet až do těch 10, že se nám dobře spí. A nepředspat se, že jo? Jo, taky se nepředspat. Hmm. Tak si myslím, že to má fakt hodně benefitu a i teď teprve nám nějaký další dochází. A my jsme se rozhodli pro další dvě věci, co vám ještě řekneme. A to, že chceme někdy zkusit takový ten šťávový půst jenom, a takový jako lehčí verzi, třeba na jaře, třídenní, že budeme mít šťávy, ale dáme si jedno teplé jídlo, třeba nějakou teplou polívku, zeleninovou. Hmm. Takovou prostě jenom lehčí verzi ty očisty, že to je jako v pohodě pro nás. Hmm. Jo, nějakou mrkovou, hřepovou šťávu nebo jablečnou, prostě něco takového. Taková ta jednorázová očišťovačka na jaře, to jo. Ale znova ty do tohohle z toho obrovského detoxu, já za sebe teda zatím jako nevím, jestli bych šel. Hmm. A druhá věc, s tím sladkým, to je jako velký téma. A já jsem zjistila, že budu víc poslouchat svý tělo, ale že takový ty zákazy, neměla bych jíst sladký a tohle bych neměla a tak, že to vlastně vede ještě k většímu stresu v tom těle a větší touze potom, až když si to pak člověk dá, tak se může toho přejíst, může to sníst ve větší množství, než bych chtěl vlastně. Takže jsme si řekli, že nebudeme vynechávat sladký, prostě když jako na to budeme vyloženě chuť, tak si to jako užijem. Hmm. Že takový jako zákaz, že teď už nebude mít sladký po detoxu, tak to jsem si jako z hlavy vymetla. Hmm. Myslím, že to je vždycky o balancu a ten balanc jsme podle mě teď
si dokázali vědoměji nastolit právě tím detoxem, takovou jako razantní docela metodou, ale není to o tom, že teď potřebujeme jít do toho extrému, že jo, kdy všechno, co do sebe dáme, je pouze bio a není to čokoláda a tak, že já aspoň za sebe bych chtěl mít prostě zdravý balanc v tom, jak se stravuju. A to jsem i z velké části měl, ale teď to bude ještě lepší. Teďkom pro nás třeba bude výzva Vánoce, ale s tím už jsme se taky popracovali v hlavě, jak se budeme stravovat a že klidně ochutnáme i nějaký cukrový, ale fakt jako v malinký míře. Že si to nebudeme odpírat a... No spíš si upečem svoje zdraví, že jo? No, to taky, samozřejmě. My prostě chceme se naučit spoustu nových receptů a nový prostě zdravý jídla vařit. To je... Teď fakt nasáváme inspiraci a je super, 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 že v tom jsme spolu, protože jdeme stejnou cestou a vlastně je to obrovský benefit pro naše partnerství, protože si uvědomte, kolik času stráví se jezením a kolik společného partnerského času, když jste spolu doma, tak kolik tady toho strávíte. Takže já za mě, vlastně kdybych měla shrnout můj úplně největší přínos toho kokosového detoxu, bylo vlastně tady to uvědomění, že jdem v tom s partnerem společně a že změníme ty naše stravovací návyky. A já určitě, pokud budu chodit nakupovat, tak budu se snažit víc dbát na to, jaký je složení těch jídel nebo věcí, potravin, co budu kupovat. Víc se budu snažit bio, aby to bylo i třeba domácí, farmářské věci. Nějak se na to víc zaměřit, protože všechno jsem to předtím viděla teoreticky, ale ta praxe je hodně lepší. Jo, za mě, já sdílím tady z toho velký uvědomění. A zároveň jsem taky rád, že jsem si to odškrtal, můžu říkat, že jsem to zvládnul. Tak jo, tak to je takhle asi úplně na závěr. Myslím si, že kdyby lidi ještě cokoliv k tomu zajímalo, tak normálně ať nás kontaktujou na Facebooku, třeba na Instagramu, že jo? Já bych ještě řekla jenom, než lidi můžou si to všechno načíst na blogu, ale opravdu, pokud byste uchovávali ty potraviny v lednici, v mrazáku, tak podle těch pravidel, jak tam máte napsaný, já jsem si to i vypsala, takže probiotika do ledničky, kefír do ledničky a ty kokosové vody do mrazáku. A vždycky si večer to připravte na další den ráno, protože je to, nebo je to ledový a bude to příjemný do žaludku. Já jsem to dělala tak, že jsem si vyndala vždycky kokosovou vodu ven, dala jsem si do vlažné vody přes noc, aby povolila, protože ona fakt musí povolit do rána a je to úplně takový stvrdý kus ledu kokosového. A potom ji můžete pít celý den a ten kokosový kefír, když ho máte v lednici, tak prý vydrží 14 dní. Takže opravdu si nakupte jenom na ten kokosový detox a asi ne zásoby na díl. On to vydrží pak další dobu, ale je to prostě lepší to mít takhle. A vyndat si to před těma ranníma rituálama, aby to bylo v té pokojové teplotě. Aby vám to prostě potom třeba nekvasilo, nenechávat to dlouho venku. Ta voda vám vydrží klidně celý den venku a když byste chtěli mít studenější, tak dát do ledničky. Tak jo. Takový shrnutí ještě na závěr těch hlavních rad. A no, ať už se rozhodnete jít do detoxu nebo ne, tak jsme rádi, že jste nás poslouchali a třeba vám to přineslo něco úplně jiného, než to, že musíte sami do toho jít. Pro těch uvědomění právě bylo spousta, co se týče i naší životosprávy celkově. My bychom chtěli poděkovat lidem, kteří byli kolem nás, kteří nás sledovali i na sociálních sítích, psali nám podporu a byli zvědaví, jak to celé dopadlo. Tak i pro ně máme jako bonus tady ten krásný rozhovor o kokosovém detoxu. Takže bychom chtěli poděkovat a já bych teda chtěla i poděkovat Víťovi, že do toho šel se mnou a zvládl to. Jo, já děkuju tobě, že jsi to celý, to, jak se to říká, svolala nebo prostě zařídila. Zinicioval, takže jo, pro mě to byla taky velmi zajímavá zkušenost. Asi si ji teď nepotřebuji úplně zopakovat, ale jsem moc rád, že ji mám. A chci poděkovat taky zakladatelům Wild & Coco, že vůbec něco takového začali dělat a že v tom lidi podporujou. A musím teda vyzdvihnout velkou rychlost dodání všech výrobků a vstřícnost, s jakou s náma komunikoval ten koko i během toho detoxu, kdy jsme prostě potřebovali s něčím poradit. Velmi, velmi doporučuji. Chtěl bych zmínit, že nejsme od nich nijak sponzorovaní, ale prostě je máme rádi, takže všechno tady to jsou upřímné rady a postřehy. Tak jo, tak ještě jednou děkujeme, že jste nás poslouchali. To asi všechno. Zdravíme vás a mějte se krásně, ať jste šťastný, zdraví, milovaný. Díky, čau.
Jako vždy moc děkujeme, že jste nás poslouchali. Jestli vás naše tvorba baví, můžete nás sledovat na našich profilech na Facebooku i na Instagramu, kde nás najdete jako Lucie Aura a Vít Aura, a také nás moc potěší, když náš podcast ohodnotíte, zakliknete si jeho odběr a třeba ho i přepošlete někomu, komu by se mohl líbit. V příštím dílu podcastu se můžete těšit na hosta, který je expertem v tématu, o kterém jsme tu ještě moc nemluvili a které až jakoby přesahuje naší běžnou denní realitu. Tipnete si, o co jde? Ještě jednou vám moc děkujeme a přejeme vám, ať s láskou a vnitřním klidem jdete svou jedinečnou životní cestou a s radostí prožíváte všechno, co vás na ní potkává. Naslyšenou u dalšího dílu podcastu Svojí cestou.